Tak čau. Čau. Já jsem Eva. Já jsem Dušan. A zdravíme vás z kanálu Duo Riders. A dneska náš hlavní mechanik v týmu. To jsem já. Budu měnit řetězovou sadu na GSu 800 F. Tomu budeme potřebovat novou řetězovou sadu. Ta se skládá z nového řetězu značky DIT 525. Tému kolečko, které opatříme gumou, které by mělo být těžší než je původní. A nová rozeta na zadní kolo. Dále potřebujeme z nářadí gola sadu, šupleru, momentový klíč a různé druhy kladiv a rozbrušku. A nejdůležitější je nitovací kleště. Tak sundáme kryt. Kryt, který drží 3 šrouby. A povolíme šroub pastorku na převodovce. Někoho nám se šlápne brzdu. Nejlépe. Tak. Teď to nedrží. Dobrý, můžeš povolit. Máme tady šroub, který se skládá ze 2 podložek. Jedna je vymezovací, musíme dávat pozor, aby jsme udělali potom správně. Má tady takový rantlík. A druhá je pružinová, která vlastně působí proti povolení. Nyní, než si rozpojíme řetaz, si povolíme šrouby, které drží rozetu, je jich 6 matek. A hlavní matici, která drží centrální čep kola. Povolíme si z jedné strany a z druhé strany je to klíč číslo 13. Tak, nyní si sundáme, aby jsme nezapomněli šídlo ABS, které nám vadí při sundání kola. Tak, použijeme Torx 27. Tak vysuneme snímač ABS. Použijeme rozbrušovačku a ubrousíme roznitovanou část řetězu. Nebudeme se s tím mazat. Vyndáme starý řetěz. Tam máme, ten Angličan měl. Teď tam měl tahovák, že bude potřeba. Problém, tahovák nemáme, ale jde to lehce rukou, takže je to úplně jednoduché. Máme tady pastorek, musíme dávat pozor při zpětné montáži, aby jsme touto stranou, která je vyšší, dali zpět k motoru. Jinak by bylo vyosen, řetaz by byl vyosen a došlo by brzy k jeho zničení. Nyní si očistíme prostor, kde je starý mazivo, které se tam za ty léta usadilo. Předešlý majitel zřejmě nemazal. Je to koupené z Anglie a zřejmě došlo k zanedbání údržbu řetazu. Protože my jsme poctivě mazali každých 500 km a už bylo zřejmě pozdě. Jdeme aceton.
Tak důkladně očistíme i náběhovou lištu, která vlastně vodí řetaz od pastorku k rozetě. Jak jsme již říkali, koupili jsme vylepšený pastorek, který má po vodě nalisovanou gumu, která by nám měla snížit hlučnost řetazu. Tak uvidíme, jestli to bude skutečně méně hlučný než původní. Náš anglický přítel, který používá, než tam dá pastorek, použije akrylatový tmel, který vyplní mezery mezi zuby a zřejmě ještě víc utiší chod motoru. Tak ještě jednou zkontrolujeme, aby jsme dali tu širším kroužkem motoru. Očistíme šroub. Tak, máme očištěno, použili jsme obyčejný ocelový kartáč. Nyní opět dáme pozor, aby jsme dali správně vymezovací podložku a pojistný pérový kroužek. Přidržíme, aby byl pěkně drážce. Šroub dotáhneme najemno. Tak, jenom co udržíme ruku. Přistoupíme k demontáži kola a rozety. Povolíme hlavní matici. Podložka, vymezovací element. Teď vyrazíme čep kola a vidíme, že to krásně jde. A vyjmeme kolo z vidlice kývne. Tady se nám osvědčí právě náš přípravek, že vlastně jenom vysuneme a máme kolo venku, nemusíme se s ním táhat. Tady nám vypadly, vidíte, brzdové destičky, které jsme tam dali jenom provizorně. Při montáži dáme samozřejmě nové. Očistíme si tady ze zadu kývnou vidlici, ke které se špatně dostává, když je tam to kolo, tak využijeme příležitost a ošetříme i brzdový třmen zadního kola. A nyní se vrhneme na samotnou rozetu. Tak zde máme vymezovací kroužky a tady máme ložiska. Zkontrolujeme funkci ložiska. Vypadá v pořádku. Očistíme si vymezovací kroužek. Tak zkontrolujeme gumové části bubnu. Vypadá to zachovale. Tak, nyní dojde k samotné části odmontování rozety. Povolíme všech 6 matic. Prostě jedno. Prostě je to pojistná matice proti povolení. Tak, nyní sundáme starou rozetu. Tak očistíme si sedací plochu, tady kufera ložiska. Vyndáme novou rozetu firmy Sunstar. Vidíte, že má různé díry, to je z toho, že na některých typech byly 8 šrouby, my máme 10 šroub.
Takže proto, aby nedocházelo k záměně, že si lidi objednali a nevšimli si, jaký mají šrouby, proto firma vyrábí, takže si to natočíte, jak potřebujeme a ku podivu nám to sedí, takže super. Čistíme matky, všechny 6, přitáhneme na sílu prstu. Přitáhneme ráčnou. Přitáhneme ráčnou. Do kříže, aby jsme udrželi rovinu. Momentovým klíčem dotáhneme, až bude kolo nasazené kompletně na motorce i s řetězem. Čistíme si kroužek, náboje kola a použijeme vazelínu a namažeme bufera. Tak, vrátíme zpátky vymezovací kroužek 1. Tak, otřeme i druhou stranu. Kroužek, který má menší hránku, takže musíme dát stejným směrem zpátky. Tak, jelikož budeme měnit brzdové destičky, tak výrobce doporučuje strhnout hranu brzdného kotouče, jelikož jsou na něm zbytky materiálu ze starých destiček. Použijeme jemný smrgový papír 240. Takhle. A máme to tam. Máme naražený čep a dáme vtělovací element, podložku, zajišťovací matici. Dotahuje se na 100 Nm. My si uču dotáhneme na sílu dítěte. Dotáhneme, až bude řízený řetěz všecko. Takhle. Řetěz Beat japonské výroby 525 doporučuje samotný výrobce BMW. Je to pro motorky od 600 do 1300 kubíků. Máme, natočíme na pastorek. Je to kouzané. Tak. I na země vidíme, jak už byl čep vytahaný, že vtělovací šrouby už byly hodně vyšroubovaný a nový řetěz nemůžeme ani spojit. Tak už je to kolo daleko. A ještě ne, kousek. Takže opravdu je vidět, že řetěz byl už vytáhaný, jak se říká, jak šráky. V sadě máme spojku řetězu, která obsahuje samotnou spojku, 4 kroužky a mazivo na řetěz. Kroužky důkladně namažeme. Opět namažeme. Tak, máme nasazenou spojku. Opět provedeme namazání kroužku. Nasadíme takzvanou osmičku.
Použijeme nitovací kleště. Dáme, aby jsme dotáhli osmičku na potřebovaný rozměr. Použijeme rozměr A. Ačko se používá pro roznitování a pro nalisování osmičky. Bčko se používá pro roznitování samotné spojky. Pro stažení osmičky používáme tento mezikus. No, že? To tady nemá. A few moments later. 2000 years later. Tak. Bude. Teď si změříme posuvným měřítkem šířku řetězu a podle toho nalisujeme tuto osmičku, kde nám seděl. Neměli jsme tam nějaký mezery. Piča. Je to. Tak, přeměříme. A mělo by to být dobrý, 20,5. Přesuneme z pozice A do pozice B nitovačku. To se musí dát prvé tam. Takže tímhle tohle nedělá. Takhle ne, prvé musíme nasadit. Takhle. Takhle a teď teprve. Nevíme, jak máme využívat sílu, že? No to nejde. Na začátku nám vypadly staré brzdové destičky a jelikož už děláme finální montáž, tak použijeme nové keramické originál od firmy Brembo. Naklepneme zajišťovací polík. Tak čep se nám podařilo správně narazit do správné polohy a nasadíme závlačku pojišťovací. A tím máme zadní brzdy nasazeny. Dotáhneme šroub pastorku na 50 Nm. Tak, nyní si namontujeme očištěnou krytku pastorku. Namontujeme snímač ABS. Dotáhneme šrouby na rozetě, který jsme si přitáhli předtím jenom na zkusmo. Dáme moment zatím 50 Nm. Tak, to máme dotáhlý
A už nám zbývá jenom se řídit vůli na řetězu. Motorku si dáme na boční stojánek. Tak máme. Tak, jak by to mohlo být. Kontrujeme. Tak, máme těch 55. Tak, 55. 75 teraz. No, to cvaká hned. No. Máme dotaženo 100 Nm. No a vůli 3,5 až 4,5 cm je montáž řetězové sady dokončena. Nyní stačí jenom vyrazit dalším 1000 kilometrů. Loučí se vámi.